Takže, ahoj Šimčo. Ahoj táto. Šimonku, za náma je nádraží Vnučice zastávka. Jo. A to znamená, že se něco bude dít. A ty víš co? No, 12.11. sraz ve Všetatech. Šotovský sraz. Ty pořádáš šotovský sraz ve Všetatech? Ne, my dva. My dva pořádáme šotovský sraz. Aha, vlastně, kvůli tomu jsme tady. Jo. No, tolik vtipný začátek. My vám chceme oznámit a pozvat vás vlastně na příští sobotu, v zásadě dalo by se říct 12.11. na takovej nějakej třeba šotosraz do Všetat, protože co si tak jakoby vybavuju, párkrát se vždycky někdo našel, že říkal, že by chtěl jít s náma do Všetat, takže třeba teďko někomu uděláme radost a někomu se to bude hodit. My jsme tam už poměrně dlouhou dobu teďko nebyli. Jo. Naposledy jsme tam byli, myslím, před rokem. No to nebo, ne, to jsme tam byli asi dřív, Šimčo, a to nebo, nevadí. Nebo prostě, když bylo sluníčko a všichni jsme tam byli skoro v tírku. Tak, a do Všetat na pole je nejlepší asi jet na podzim, protože tam nehrozí nějaký upečení nebo tak, jako jsme se tam pekli my někdy v létě, nebo před létem, já už přesně nevím, kdy to bude. Takže, my máme takovou představu, že bychom v sobotu 12.11. nebo 12. listopadu do těch Všetat vyrazili. Byli bychom tam prostě třeba od 10 hodin zhruba, jak nám nějak, to přijede, nějak, jak pojede vlak. Nějak od 10 do 6. No. A byli bychom tam, no 6 už bude tma jako v pytli. Byli bychom tam chvíli na nádraží a potom bychom se mohli zkusit vydat na to pole, oblíbený tam Tomovo pole, řekl bych, vydat se na pole a bejt třeba tam, takže kdo by měl zájem a chuť. A jenom cesta je tam jenom jednoduchá, jdete z nádraží, přejdete přejezd a pak jdete furt rovně půdal kolejí a kolejí. Furt dozadu, prostě na pole. Jo, prostě jdete, no. Navigace jsou koleje. Já jsem, navigace jsou koleje, je to asi půl kiláčku, není to žádný velký výlet. Jo. Takže ale my bychom určitě nejdřív byli na začátek na nádraží a pak bychom se na to pole tam třeba přešoupli. Jo. Takže zpráva je jasná, 12. listopadu v sobotu, kolem 10. hodiny začátek na nádraží a pak Všetaty pole. Šimčo, je to všecko? Budou tam kluci, prosím tě, jedou kluci taky? Jo, jedou. Jedou, jo? Mám je tady. Dobrý, kluci pojedou taky, takže se můžete vidět i s klukama. Je to paráda. Jo. Pro tuto chvíli všecko, mějte se krásně, užívejte podzim a užívejte si podzim. Trošku si ty sichravý, studený a mlžný dny můžeme společně zpříjemnit. Takže kdo bude chtít, doražte za náma do Všetat a potom na všetatské slavné pole. Jo. To je všecko, zatím se mějte krásně a čau. Čau.